Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího let's playe, tentokrát na českou adventuru Memento Mori. Ano, je to tak, rozhodl jsem se vyslechnout přání jednoho z mých věrných odběratelů, tuším, že Kubelis, nebo jak se jmenoval, a rozhodl jsem se rozehrát tuto českou adventuru. Proč? Protože jsem ji měl na disku, jak už jsem psal vlastně ke mně na kanál, už ji mám vlastně nainstalovanou zhruba půl roku a ještě jsem se k ní nedostal. A teďka to hodlám napravit, protože se jedná podle všeho o adventuru, no, velmi povedenou. No, hodlám to teda napravit, zahrát jí, ještě se mrknem do nastavení. Takhle bych to nechal přibližně, vlastně to jsou době dobrý. Animovaný kurzor, to nevím, co je. To necháme, titulky taky zapnutý. Takže myslím, že všechno v pořádku. A my můžeme dát nová hra. Uvidíme, co nás v této adventurce čeká. Pondělí 8 hodin ráno. Nejhorší možný čas, co může být. A ještě k tomu ve Francii. Každý chmurný příběh má svůj počátek. Svůj čas. A své místo. Své tragické postavy. Co jsi žral, že jsi tak chytrej, ty vole? To mi začíná lehce připomínat Far Night. Ať je mu země lehká. Úplně na to samý, ty vole. Že by hlavní postava. Ani by mě to nepřekvapilo. To už to ovládám. Jo, telefon se zázadenomníkem. Tak co nám povíš? Vous avez un nouveau message. Tady Ostatovič, zavolejte mi prosím i hned, opakuji i hned, jakmile tohle uslyšíte. A Světlová, rovnou si připravte nějaké chytré vysvětlení, proč je váš mobil neustále vypnutý. Proč asi? Erotická linka na sebe nevydělala. Ale já to trochu zesílím, protože to není zas tak dobře slyšet. To bude stačit. Očividně opět ve své vrcholné formě. A to, že mě uhání i tady v Lyonu, to nevěstí nic dobrého. Radši mu z mobilu hned zavolám. No jo, ale kde mobil? Že by v odpadkovém koši? Ne, to mi jasný. A zahoď ten ručník a nedělej žádný fóry jako... No. Zkusím najít mobil. Obal od CDčka. Vezmem si ho. Možná by bylo nejlepší se nejdřív obléct. OMG. Když tě ovládám já, tak se oblíkat nebudeš. Už jsem řekl. Fraps to vytěžuje docela... Jakože fest. Šaty. Nejdřív se podíváme nahoru. Tam nahoře je ložnice. Když jsem tenhle byt poprvé viděla, bylo mi jasné, že ho musím získat za každou cenu. Mít v bytě patro byl vždycky můj sen. Mhahaha. Obrázky. Obvázky. Šaty. Jo, mobil mám v putě. Ale nejdřív bych se měla obléknout. Tak se oblíkni, ne? Jo. OMG. Na módu si moc nepotrpím, ale ta bunda je vážně. Nějaký hovno, oblíkni se nesnad. Ježišmarja, co to zase je tuto? Mein Gott. No, tak stejně nějak. Kam to jde? Dveře do koupelny. Co zase říkala? No, ono už to jde. Šatník, aha. Já nebudu používat interface help, jo, jako zobrazení všech aktivních míst v lokaci, protože... už jsme oháklí. Protože potom to vlastně, ta adventura úplně ztrácí své kouzlo. Myslím, že ta hra to taky má. Tadyhle tu rádoby moderní berličku, takže... Já ji využívat rozhodně nebudu. No se rozběhni, ne? Šoty. Vezmeme mobil. Jo. A už je zase vybitý.
Mám tam jen pár kontaktů. Kolegům volám většinou ze své kanceláře. Pane bože, ta baterie je už opravdu nepoužitelná. Jak mám asi pracovat, když nemám ani pořádně fungující telefon? Nijak. Dát si nohy nahoru a... tak tady to máme. Co to je toto? Jo, to je jako inventář. Takhle asi. Ke stolu. No jo, ale... já jsem jako čekal, že když to je ta šipka na ty schody, že se jako půjde kurdy nahoru, ne? Zjevně ne. Lihový fix. Jde se brat. Lihový fix najde vždycky nějaké uplatnění. Však jo. Co tu máme dál? Nabíječka. Od telefonu. Tahle nabíječka se bude určitě hodit. V poslední době dobývám mobil častěji, než s ní volám. Baterka je úplně v háji. No však jo. To nebude nějak těžký na úvod, ještě aby bylo. Teďka najít, to se vypínač na nějaký. No a teď jsem zasnul. Znova. Tak to asi nic. Aha, zásuvka. Přímo za košem je elektrická zásuvka. Jaké překvapení. Já to tušil. Takže nabíječka do mobilu. Zapojit nabíječku do telefonu samozřejmě můžu, ale bez zásuvky mi to nebude moc platné. Mein Gott. Shit. Tak to zamprdni. Tak, a nabíječka je zapojená v síti. Vlastně ani nevím, proč ji vůbec po nabití vytahuju a uklízím. Podle manuálu by měl můj telefon vydržet nabitý aspoň 3 dny. Dobrý vtip. Momentálně ho musím dobíjet minimálně 2x denně. Dobrý fail. Tak. Uvidíme, co do sebe ta příšerná baterka ještě dokáže dostat. O 20 let později. Telefon by už snad mohl být aspoň z části nabitý. Jo, zase všechno já musím odedřít. Kurde. Ta baterka je sice stejný krám jako dřív, ale pár hovorů by teď snad mohla vydržet. Tak si zavoláme, nebo to bude automaticky? Nepůjde. Pravý tlačítko myši určitě. Jakže se ten úchyl jmenoval? Max? Nebo Diego? A to jedno. O tenhle rozhovor zrovna teď nestojí. Nenapadá mě, o čem bychom si právě teď měli... Aha, tak to asi nebude on. Tak asi takhle ne. Ostankovič, to je on. No to je dost. V Lyonu asi máte na všechno spoustu času. Proč se nechat otravovat zvoněním mobilu, že? Aby jsi neposral. Interpolu mi bohužel nejsou schopni opravit mobil. Jinak jsem samozřejmě napřímo pořád. Co se stalo? Všechno, co vám teď řeknu, je přísně tajné. Tím myslím, že to musí zůstat jen mezi námi. Žádní kolegové, žádné protokoly, žádné záznamy, nic. Rozumíme si? Ne. A pokud to není nic nezákonného? Neštvěte mě, světlová. Tohle je příliš vážná věc. Včera v noci na několik desítek minut vypadl bezpečnostní systém v krebitáři. Vnější perimetr naštěstí zůstal v funkční, ale na jeho kamerách nic není. To je nepříjemné. Ale když dovnitř nikdo nevstoupil, tak se asi ani nic nestratilo, ne? Osobně jsem však... Krásná logika, hle. ...nic významného nechybí, ale mám tušení, že k něčemu došlo. K něčemu, k čemu dojít nemělo. Dokud jsem za zabezpečení ermitáže zodpovědný já, neexistuje jediné vysvětlení, jak by mohl najednou vypadnout hlavní i záložní zabezpečovací okruh. Při nejmenším žádné vysvětlení, které by se mi líbilo. Pokud je vše na svých místech, tak mě napadá jenom záměna zapadělek. Ale když není nic na vnějších kamerách, tak by pachatel i to, po čem šel, museli být ještě v muzeu. Zkusili jste vše pořádně pročesat? Zbláznila jste se. Chápete, co by to bylo za skandál? Není to ani týden, co mě v tisku pochválili. Na první straně, Světlová. Na první straně nejprodávanějšího deníku. A mám dostat medaily. Medaily. Ta se k tobě bude hodit, vole. Zjistit, jestli se opravdu něco stalo. Sami. Na vlastní pěst. Bez tisku. Bez policie. Takže chci mít co nejdříve Maxe Miranda tady v Petrohradě. Ale
prospěšní. Jestli mu navíc nemůžete poskytnout ani oficiální podporu, tak přeci nic nezmůže. Dobře mě poslouchejte. Teď sice pracujete v Interpolu a já nejsem váš nadřízený, ale pořád mám ještě dost vlivu na to, abych vás nechal vyměnit. To je svině! Nezapomínejte, že pořád ještě musíte hájit hlavně zájmy své rodné země. Takže laskavě, nespochybňujte má rozhodnutí a sežeňte mi Neranda. A kdyby se zdráhal, tak mu vyřiďte, že mám jeho spis před sebou na stole a pořád ještě si můžu naši vzájemnou spolupráci rozmyslet. Připomeňte mu, co by to pro něj znamenalo. Můžu ho nechat zavřít, a to na pěkně dlouhou dobu. A občas ve vězení dochází k různým nešťastným nehodám. Říkám, je to svině. Paterka je bez šťávy. A zrovna teď. Na Jána. Jsem zvědavá, jak se budou tvářit na technickém, až jim tu baterku omlátím o hlavu. Žádost o novou jsem posílala, bůh ví kdy. Zatraceně. Ostankovič bude zuřit, jestli mu Maxi neseženu. Bez funkčního mobilu se musím pokusit zavolat mu z kanceláře. Z kanceláře, a to je jako kde? To je blíž nějaký telefon na stolku, jsem to asi ne, co? Takže kancelář to je někde jinde, tady nějaký holub. Jdem ho vyplašit. Tady už asi nic nebude. Jedeme dál. Ven. Leon, na současné bydliště. Ještě jsem ho zdaleka neprohlédla celý. Veškerý volný čas mi vyplňuje zatím jen práce. K sakru. Teď se do toho ozve ještě Ostankovič. To potěší. Takže říkala, že pracuje v Interpolu, ne? Takže to bude tady ta kancelář, ne? Předpokládám. Jestli ne, tak to bude v tom muzeu, no. Je to 50 na 50. A s mým štěstím to bude přesně ta druhá lokace. Brigádní velitel. Dík nechci. K hlavnímu vchodu. Co pak nás tady asi čeká? Dobrý den. Cože? Víte no. Teďka nám ještě uděl výtah. Tak se ho zavoláme, no. Kdeže jsme? Zvolit patro, jo. Tak pro mě za mě jedem třeba, já nevím, do suterénu. Nebo tam vlastně jsme teďka, že jo. Tak jedem pojď nahoru. Nebo což je to? Laboratoř. Aha, tadyhle. Kancelář. Já jsem čekal, že to bude na těch knoflících přímo volit. Musím sehnat Maxe. Snad je doma, nebo alespoň někde ve městě. Tak mu brnknem, napijem se, co? Je prázdný. Nějak jsem ještě nenašla čas nechat si ho doplnit. Tak to si rozumět nebudem, hele. Max. Gilbert, ne? To je on. André Gilbert. Respektive teď už je prázdná kancelář. Tak to už není on. Jinde dostal líp zaplaceno. Obvyklý příběh. Jennings, že by to byl? Technik Jennings, který má na... Taky ne. Ústředno, takže to se musí vydat nějak jinak tuto. Nebo zavěsíme. Nebo zavřeme. Kdybych měl být přesný. Nejprve bych měla telefon ze zadu otevřít. Ale to je pěkný. Místo pro baterku. Kdyby se tam už konečně dostala funkční, byly by to pro mě Vánoce. No však jo. Zatím to máme takhle. Ale my neznáme jeho číslo, toho Maxe, nebo jak se jmenuje. Ten burst. Tak ještě to můžeme zkusit zavolat. Na ústřednu. Tam dělá Miriel. Jedna z mála kamarádek, které tu má. Kolik je to číslo? 302. Miriel z ústředny určitě nebude mít v databázi mobilní číslo na Maxe. A já ho z hlavy také nevím. No však ne, tak zkusíme, já nevím.